Kapitán Faš málo kdy dělá chyby. Vyšetřování měl celou dobu pod kontrolou. Ta honička za Sophie Nevévovou a panem Langdonem byla jen léčka na skutečného vraha. Ale jestli se pan Langdon a Sophie Nevévová té věci účastnili dobrovolně nebo ne, nicméně důležité je, krevní linie. Linie pásu růže. Ukrývá se pod růží. Dávným rouzlinem se svatý grál skrývá. Kladíla mistrů, co čest vzdalí. Ostří a kalich klid její tam hlídá. Pod nebem hvězdným spánkem věčným spí.